Dámy a pánové, já jsem u pokračování ze série Metal Gear Solid. V dnešní epizodě si konkrétně začneme novou sérii a to je Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty, což je vlastně úplně první díl Metal Geara, který jsem kdy v životě hrál. A moje první taková jakoby reakce na tady tu byla, že co to je ty vole, co to je za ovládání do piči, to je úplně jeblý. Ale u té hry jsem zůstal a stal jsem se kurva velkým fanouškem tady té série, protože tady ta hra je prostě moje srdcovka, kam se na tady to hrabe asasínský a všechno, to je dobrý příběh, dobrý gameplay, prostě pecka. No a mám vlastně, dohráli jsme Metal Gear Solid 3, to vlastně byl první díl, kterým jsem chtěl vlastně začít, takže to už máme z krku. A teď začneme dvojkou, která vlastně bude víc nostalgická pro mě než trojka, protože dvojka vlastně byla můj první díl, který jsem hrál, dohrál jsem ho několikrát do té doby, dokud jsem si nepořídil Metal Gear Solid 3. Já jsem potom pojebala, bohužel, protože jsem měl takového toho placatýho malýho PlayStation 2, jestli si dobře pamatujete, ještě někteří z vás. A tam právě, nevím proč, ale tam prostě byla nějaká chyba, že prostě když jste si dali do toho PlayStation CDčko a začalo to CDčko točit, tak vám to CDčko, ten PlayStation vlastně, jak tam byl vlastně přicvaklý CD, tak vám to ze spoda poškrábalo to CDčko, tudíž potom to CDčko se už nedalo moc dobře snímat, tudíž to CDčko bylo piči. A taky myslím, že jsem to CDčko taky měl i nakřáplý, myslím, že potom nějakou dobu, což vůbec nechápu jak, asi možná, když jsem to dával jakoby do toho PlayStationu, tak se to vlastně jakoby, jak tam je ta díra na ty prsty a na ten úchop, tak tam vevnitř bylo trošku nakřáplý. A byla menší prasklina, takže asi kvůli tomu se taky pojebalo. No, každopádně ale nebudeme ty náhle zdržovat, pustíme se do tohle. Pustí se nám úplně nejlepší za mě intro, který vůbec je, kurva, v Metal Gear sérii. S tím soundtrackem to je úplně boží dílo. No a vlastně na dohrám dvojku, tak začneme jedničku, na kterou se dost těším, protože jedničku jsem nikdy nedohrál. A nikdy jsem ji ani pořádně nehrál. Dostal jsem se do té části, kde máte boss fight s ocelotem, myslím, že poprvé. A to je všechno. Cravenovi k tomu boss fightu jsem tam jsem se už nedostal v jedničce, takže pak už to bude first wheel. Každopádně jdeme na to.
Oh yeah. Tady to jméno, ty vole. No mám slzy v očích, ty vole. Tak, každopádně, máme si tady radar typ 1, aby jsme měli radar i když jsme ve ventilacích. Necháme si full screen na cutscény, titulky, overview, item, takže bychom všechno měli mít nastavený. New game. Dáme si tanker and plant, aby jsme rovnou navázali na ten plant. A tady máme obtížnost, máme tady pro začátečníky, non-action experty, standardní a hard. Dáme si to na normál. A typ 1. The Hudson River, 2 years ago. We had classified intelligence that a new type of metal gear was scheduled for transport. The whole thing stank, but our noses have been out in the cold too long. He's right on schedule. He'll know soon enough.
This is Snake. Do you read me, Otacon? Loud and clear, Snake. Kept you waiting, huh? I'm at the sneak point. Everything going okay? The stealth camo's busted. Landing impact. We must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it. You're not in the military anymore. Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway. The private sector's not so bad, is it? Privacy guaranteed? I'm happy as long as no one gives me any more unwanted gifts. You mean that thing with Naomi? And I can't say I miss the chattering nanny. Mei Ling's not so bad. That reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware. Diverting toys from the SSCEN again? Look, give her a message from me. Someone will find out, sooner or later. She's better off assuming it sooner and quit while she's safe. Too true. Okay, Snake, let's get to work. You know how the technical specs of Metal Gear were sold on the black market after Shadow Moses? All Ocelot's doing. Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear. Not exactly a classified weapon for today's nuclear powers. This new one seems to have been designed to wipe the floor with all the other models. The only consistent description is that it's an amphibious, anti-Metal Gear vehicle. That explains why this one is under Marine Corps jurisdiction. The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence. But I want you first to go up to the top level of the infrastructure, to the bridge. We need to find out where the tanker is headed. A little reconnaissance, huh? There's too much we don't know about this new prototype. Capabilities, deployment method. We don't even know how close it is to completion. If we know where the testing arena is, I can start to draw some reasonable conclusions. All right, I'll head to the bridge ASAP. Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence on Metal Gear development and expose it to the world. It would be best if you could get out of there without alerting anyone. Don't worry, I know the drill. We're not terrorists. Very good. Don't you forget that you're part of Philanthropy now, an anti-Metal Gear organization and officially recognized by the UN. Recognized, but still fringe, Otacon. All right, let's look at your gear. Your weapon is a tranquilizer gun converted from a Beretta M92F. M9. It's a little hard to work with because you have to reload after each shot since the slide locks. Better than scavenging at the mission site. Good suppressor, too. The chemical stun will take effect in a few seconds and last for hours. You can take down an elephant with that thing. Check out the laser sighting, too. The effects of the anesthetic round will vary depending on what part of the body is hit. We're talking about a difference of tens of seconds between hitting limbs, chest, or head. As for the equipment... Hey, Snake! Cigarettes? What's wrong with you? It's kind of a lucky charm. You haven't read the Surgeon General's warning, have you? Here's the digital camera. Works almost the same way as your old one. They don't look armed. Hey, Earth to Snake. These are nice, upstanding Marines, not terrorists. Don't get caught. You're in stealth mode here. Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone. By the way, Otacon, are you sure of this intelligence? Absolutely. Hacked it out of the Pentagon's classified files myself. No traces? Oh, please, I'm too good for that. But this might be a trap. Remember, there's a price on our heads. You're just being paranoid. I hope so. Those men, you wouldn't think they were anything but civilians from here. With all the ships passing on the river and in the harbor, putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too. The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver. It's in there, no doubt about it. The military trains you to watch for threats from the stern on a boat. That's SOP for counter-terror ops, too. Security should be tighter. You worry too much. Where's the target? Satellite surveillance is a major international pastime these days. I'd say the cargo holds, safely below the deck. Do you see the entrance to the holds? Looks like there are a few entryways into the crew quarters. The chopper. What? Looks like
we're not the only ones after Metal Gear tonight. Is that a chopper I just heard? Affirmative. Probably another cavalry. It's their game. Hijack? They're probably targeting the ship's controls. Otacon, how many men do you need to take over a tanker of this size? The ship is run by a computer, so I'd say about 18 people. AKS 74U. Russians? You sure? No Marine barber touched that head of hair. I'm transmitting a photo. Let's get an ID on him ASAP. I'm on it. Looks like the tanker's theirs now. KA-60 Kasatka. Kasatka? Kamov chopper, right? Killer whale. We need to get a fix on who they are. Judging by their transport, aren't they some kind of military commandos? Not necessarily. It could be the KA-62, the civil model. Look, Snake, all we need is the photographic evidence of Metal Gear. As long as we have those, we can put it online and blow the whole thing wide open. So no pyrotechnics, okay? All right. I'll do my best. This isn't like Shadow Moses. Reach me if anything happens. The frequency's 141.12. How can I check in and save my progress? I'll do it. There's a frequency set aside for it. 140.96. Sorry, but no Mei Ling this time. Call me on the codec when you want to save. Got it. I'll be waiting just past the Verrazano Bridge. You need to be off that ship by then. I'll be in touch. OK, jdeme na to, dámy a pánové. Jo, ty vole, dvojka se hraje kompletně jinak oproti trojce, hlavně tady máte fixou kameru už, nemáte tady volnou kameru, jako to bylo ve trojce. Takže tady to bude trošku... A to bude o něco těžší. O kurva. Dobrý. Freeze. Don't kill me. Animal control achievement. What the fuck? Okay. To jen zase ten achievement upřímně. Tak, každopádně dáme a pánové, pojedeme kompletně no killing run, spíš respektive se o to pokusíme. Nice. Toliko jsme udělali kompletně bez killů, tak se pokusíme o tu dvojku, ale dvojka je o něco těžší. Protože to si pamatuju moc dobře z nějakého důvodu. Tak to neukážeme. Protože tady z nějakého důvodu prostě se mi podařilo, když to jel jenom na no killing run, že jsem prostě někoho fakt zabil a vůbec to nechápu jako jak. Ale je to tak. Freeze. Don't kill me. Dobrý, a máme si nějaký známky, stejně naformíme. Tady hlavně oni už mají zorný pole udělaný, jak se můžete všimnout tyhle tý minimapy. Takže to není už jak ve třetím díle, že vás viděli prostě na vzdálenost prostě vyloženě, že vás prostě zahlídli klidně i z 20 metrů daleko, který prostě jakmile prostě jenom jste v tom zorném poli, tak vás vidějí, takže klidně můžete běžet před nima a jim to úplně uprdele. Kurva, no. Tu
trošku opatrně, kurva. Myslím si, že z nějakého důvodu my máme v pouze třeba pistoli, když tu pistoli máme v ruce, jo. Sajný, jestli takhle to bylo takhle udělaný v základě, to je v originálu, kurva. Tak, teď máme vytrací šachtu. My máme ration, což tady vlastně tak udělá ration je tady ve stylu lékárničky. Už. Pak tady máme pentazamin, což je vlastně na to, aby jsme měli relaxovaný svaly, takže při sniperce prostě to je, při skoupu prostě do sniperky to je lepší, jo. Tady nápesně to zkusíme, to najdeme, jak by mělo fungovat. Jo, vybereme ovladač. Ano, kamera, chápu. Freeze. Myslím, že to je tak... Myslím, že mi tlukotýho srdce. Jo, tady ti ty vole, oni jsou drsní, no. Tady ti, jakmile jim zamíříte na hlavu a mají takovýhle hlášky, tak to prostě znamená to, že prostě musíte střelit do ruky nebo do nohy smrtící zbraní. A ty vlastně krabice, hej. Čekám, jestli na tom toho debila, až přijde. No, to si nějak nechce. Easy. Jdeme z toho dobila, to střelíme. A hlavně rozdíl, který tady dělá, je to, že tady prostě hraje hudba vyloženě, jo? Takže tady už není to prostě tichý prostředí jako ve trojce, kde se prostě slyšeli z džungle, ale prostě máte tady tohle, jo? Tu hudbu. Snake, did you find out where that ship is headed? I'm looking at it. 35 degrees longitude, latitude around 58. More than 500 miles off the coast of the Bermudas, out in the middle of the Atlantic. So the prototype is ready for solo testing. It's basically combat worthy. That area is outside the Second Fleet's operational range, too.
It must be a standalone Marine Corps project, which means this prototype Metal Gear must be designed for independent deployment, without any naval assistance. Anyway, analysis can wait till later. Snake, you need to go down to the holds and locate the actual metal... has landed. I'm on my way to the tanker holds. Report your status. Control room, communications and engine room are under control. All entry and exit points to the tanker holds secured. Infrared sensors placed and operational. Good work. Are the explosives in place? Yes, they are all planted. Listen, once we have what we came for, the tanker will be scuttled. And the vehicle's pilot? He's the only one who underwent the VR training. No one else can do it. Are you sure you can trust him? Your part in the mission is complete. You are to leave at once. No, it's not over yet. I can see the moon, even in this storm, pale as death. I have a bad feeling about this mission. You swore this to me, that you would leave the unit once the mission was complete. Do not worry, this is a country of liberty. No, this is where I belong, with the unit. I have nowhere else to go. Father, I want to stay and fight. There is no choice to make here, Olga. Need I remind you that you are carrying my grandchild? You will be on the helicopter out of here now. Damn it. Freeze! Hands over your head, now! Toss your gun overboard, slowly. A woman. Show your face. You men, you're all the same. Who are you? We are nomads, wanderers. I said don't move. Americans, so you shoot women too. I'm a nomad too. What else do you have there? Take the knife and toss it. Not there. Toss it overboard. Hold that position. Now, turn around. You know what you're doing. It stopped raining. Not too shabby, is it? New York, I mean. And that brings our tour to its conclusion. Scout knife with a surprise. You a Spetsnaz? I think you deserve a little credit. No one's ever dodged that shot of mine. But no one gets lucky twice, either. Okay, let's do this. Kurwa, stosunek nie za granat. I've been with the unit since I was born. I grew up on the battlefield. Conflict and victory were my parents. The unit is my life, my family. We share everything, all the bad and all the good. I have O kurwa! nothing except the unit. Okay. Nothing else matters to me. Ja, o kurwa.
A děkuji, my jsme přišli ten zastraný provaz tamhle. My jsme to odkryli rychleji, jinak tam se to vlastně jakoby časem automaticky, ale je to lepší jak dneska. Dobrý. Až ten jeden hit je docela dobrý, jo. Jeden hit. A spíš. Počkej, náboj. To bychom měli. Cipher. Otacon, the ship appears to be under their control. The men have Russian gear, but I haven't been able to find out anything else about their origin. I know who they are. You do? We've ID'd the old man. Who is he? Sergei Gerlukovich. Gerlukovich, one of Ocelot's allies. Yeah, the GRU colonel. He's the one Ocelot was supposed to meet up with after Shadow Moses. They're after Metal Gear. Everything's changed. This is not going to be as simple as we thought. You could say that. I saw a surveillance remote just now. It looked like the Cipher. A Marine Cipher T? No, Army. First the Marines, then the Russians, now the Army? You're right. This isn't gonna be simple. Snake, there's something I have to tell you. What? We didn't dig up this info about the new Metal Gear on our own. Not like usual. How did you find out then? It was a tip. An anonymous tip. Anonymous? You've never trusted those. Why would you start now? I have a younger sister, a stepsister. We have different parents. I only knew her for 2 years. You've never mentioned her before. So? The sender of the tip was E.E. E.E.? Her name is Emma, but I always call her E.E. Emma? Emmerich? Yeah, it just caught my eye, you know? I figured it was a coincidence, but I couldn't get it out of my mind. There's really no one out there who knows about her. When was the last time you saw her? Over 10 years ago. You think it's a trap to lure us out here? I don't know. After I got the tip, I did break into the Pentagon system to get confirmation. Okay. Watch your back, Snake. Maybe I screwed up. I've got a light-equipped USP. I can take them on now. There's no ammo, but it takes a 9mm, just like the Marines' M9. I'll find those somewhere around here. Don't raise too much racket with that thing. I hear you. Dobrá, když jsme měli to první boss fight za náma. Vezmeme příznámku. No, bychom měli, takže mám teď tady USPčko, což je vlastně tady ta gana, která vlastně spotřebovává, no, můžete k tomu taky červená, což znamená, že je vlastně smrtící a můžeme si najít tlumič, protože ten tlumič nenajdeme na první průchod. Až na druhém průchodu tankeru najdete tlumič na to USPčko. Protože na první průchod, když jdete tady tu věž, nebo co to má být, tak tady úplně na vrchu je bedna. Jenže v ní je termální brýle. A na druhý průchod místo termálních brýlí tady bude tlumič na to USPčko. A my vidíme bednu. No, máme sice ještě 20 minut, ale
Dneska upřímně jak extra nechvílu nějak dělat ty dlouhé epizody, takže to za chvíli asi utnemu, dáme a pánové. To jsem si, že tak jsme nastavili za Snakea, protože Snake si taky šel předtím v té kontrolní místnosti, takže to je docela na píču. Takže že si ty kokoti nemůžu takhle zlomit vazí, když to takhle zahlíte, že? Já bych ještě dojdeme rychle do té dolní místnosti. Tady máme USP náboje. Dojdeme do toho karga. Dobrý. Uj. To je takhle rychle se nikdy nevrátili, ty píče zpátky ty zmrdí, to jo. Ale bych se ní svině. Tak, vezmu s krakou. Tak, teď vezmeme USPčku a zkulíme si kamerku. Tak, DP. Prima to vzít nemůžeme. Prima taky ne, prdele. Dobrý. Freeze. Vezmeme to asi venkem a půjdeme asi... Budeme z toho, možná jsou už to doma, pravda. Tak, tady můžeme úplně krásně nalákat toho debila. Píče. Jo. Tak tady, jak si můžeme všimnout, tak už tady promítají ten Metal Gear na televizi. Můžeme přizvat o takové jestli něco na to řekne. Ok, tak se všechno úplnou piču. Můžeme skurvit chlap. Hlavně tady docela dobrý detail, když chcete takhle ten led, tak ten led se bude rozstávat v reálném čase, což je dost cool. Což jako tady dost her jako v dnešní době tady ty detaily nemají. Což tady jde aspoň vidět, tak jako fakt ti vývojáři jako měli prostě srdce. Prostě dávali jako sebe do té hry, takže asi nějak tak. Tak, tady si uděláme jednu trofej. Ta trofej spočívá v tom, že vy vlastně uděláte, jako budete koukat na tu fotku, nebo vlastně jiná fotka, to musíte tady tam, myslím, že konkrétně. Vy to bohužel neuvidíte, takže mi vlastně nebudete možná věřit, ale když budete koukat na fotku a zvoláte o okno teďkon. What do you think you're doing, Snake? Přesně. You don't have enough to keep you busy? Try to remember the mission if you can. To máme Snake Beater a potom asi když půjdeme do skříně. Z nějakého důvodu ty vole, to koukání skrz to je dlouhý jak svině. Když to bylo na PS3, tak to ty vole bylo mnohem rychlejší, ty píčo a všechno. Takže tady ty vole trvá kurva 2 hodiny, ty pičo. Máme tady polebek, ty vole. Nevím, no, jako takhle koukat se jako ty vole bude obtížnější, protože no, než ty vole se bez tomu snajít do plazí k tomu ty vole, tak to trvá. Tak, to bychom měli 2 trofeje. Jako pochyb o tom, že budu dělat jako platinovou trofej z 2, protože to je docela těžká, tyjo, nebo těžká, spíš je to grind jako kráva. Takže jako ty vole, jako já už jako grindový trofej jako dost často.
Takhle než zavolají to, alarm, dobrý. Tak. Raven? Jo, Raven, to byl vlastně boss v prvním díle. A tady vlastně z něho je takovýhle malý zmrt. Tak. Ale 13 minut. No, každopádně dáme pane, teď by bylo pro dnešní epizodu všechno. No, moment. Začneme to tady? To zase mám zapasáž, že budeme ještě potom epizoda. To vlastně pak jenom rychle projdu tu pasáž. Jo, končíme tady. Takže každopádně dáme pane, teď by bylo pro dnešní epizodu úplně všechno. Doufám, že se vám ta epizoda líbila. Pokud ano, tak budu rád, zanecháte like, odběr, komentář a u další epizody z Metal Gear Solid 2 se uvidíme, takže taky. Snake, you of course know this.